Máme tady konečně limitovaný halloweenský merch a k tomu moje nové zívací náramky. Nezapomeň, že jsou trička omezená, tak ať nepřijdeš pozdě. Merch najdeš na vendaliashop.cz. Ahoj, jsem Maki a vítám tě se další Roboxu s Vendou. Čus. Dneska tady máme dost zajímavý ovíčko, kvůli tomu, že každých 5 sekund se nám něco stane. Nahoře máme odpočítávadlo. Momentálně jsem se změnila na mrňavou a mám zelený. Joha, každý moje kus těla vypadá jinak. Proč Maki nemám nohy ani ruce? Proč máš růžovou hlavu? A když mám zelenou, dohajzu, co se děje? Dobře. Jo, máme tady ovíčko, který vlastně podle mě není ani reálný, který můžete dělat, protože momentálně nemám nohy a převrátila jsem se vzůru. Já mám pohled z první osoby najednou. Ježíš, já taky. A právě Kriste. Jsem umřela a vedle co? Já se nemůžu ani hejbat. To je divný, ale dobře, hele, pojďme se o tom jak vrhnout, já už jsem na stage číslo 2, jo. Prostě fakt každých 5 sekund se stane nějaká věc. A může to být prostě, ať už se zvětšíš, zmenšíš, nebo se stane z tebe clown. Já jsem prej clown, jo, prej teďko, nevím, jak vypadám. Já jsem malá, ale musím se píšit. Asi očividně to bude těžký a myslím si, že se asi nikam ani nedostaneme. Aha. Musím užít toho, že jsem normální. Jo, proč mám najednou zvětšenost? Jo, aha, jsem umřel. Mhm, dobrý, tak jo. Jo, jsem. No, nemám ruce, to mi nevadí, bez rukou se dá skákat. Ne, nemám nohy zas, ježiši! Big head, ok, v pohodě to zvládnu. Ne, teďka vypadám fakt mega cool ze zadu, jak mám ty vlasy skoro až na zem. Tohle fakt i hezký, no nic. Dobře, momentálně jsem se ještě zvětšila, jsem giant. Maki, já jsem se teďko začal posrávat. Jo, super, já teďka nevidím. Ne, smrt zase! Měla jsem blindness. Dobrý. Tohle big head ještě jsem jako zvětší. O můj bože, ona se ještě zvětšila hlava. Počká, tohle si jak musím jak se přeskákala ty koule, já se furt přes ty koule nemůžu dostat. Ten flash, skvělý na tomhletom, na týhletý čáře je určitě flash jako dobrý. Rozhodně. Dead? Nechci umřít, já chci dát to. Prosím, vzala jsem ten checkpoint. Ne. Ne, já jsem teďko pomalej jako ten, jako šnek, Ježíš Maria, já prostě potřebuji být rychlej, dělej. Teďka jsem měla blindness opět. Maki? No. Já jsem velký. No, počkej, až budeš velký a budeš na tý fialový čáře. Já jsem spadl, zase, Ježíš Maria. Giant, ne, kluku, bdí. Super, teď mám pohled úplně totálně z dálky, najednou z ničeho nic. Freeze? Co to sakré? Páže, já mám freeze. Já jsem se jako, ježiši, můžete mi říct, co to mám za hlavu? Konečně checkpoint! Nevím. Máme s náma hraje Tina, tak mám modrou hlavu, ne, že ne, ta modrá byla dobrá. Dead, opět chudák. Jsem chtěl, já se nedostanu prostě na tu třetí stage. Já doufám, že už se tam konečně dostanu, ty jsem zase pomalej jak šnek, ježišmarja. Clown! Zas je ze mě clown, vážně? Já neměla nohy, já jsem si říkala, že jsem nějaká divná a chodím divně. Nemám ruce. Teď mi upadly ruce, prostě my se mi od sebe odpadly. A teďko ta holka, co je přímo přede mnou, ta, co je přede mnou, tak vás začala prdět. Vidíš to? Můžete mi říct, koho tohle napadlo? Já nevím, a proč jsem zase bez rukou a bez nohou? Můžeš mi to vysvětlit? Já tebe čekám, vidíš mě? Ne, nevidím. Jo, aha. Ty nevidíš kvůli prdu? Ne, aha, ten... ne, já jsem měla blindness. Vážně se připojil Rizrik? Počkej, vždyť je jedna hodina. No, on není ve škole. Zase. Řízku, ty jeden! Prosím, prosím, já to mám. Ano. Já jsem byl jako mega rychlej. No legs, nemám nohy. Dobře, to zvládnu, nemám nohy, když, ale to mě neomezuje. Okej, okay. Řízek je velmi ne, já se zase podělávám, můžeš mi to vysvětlit? Proč? O můj bože. Ježiš, já mám Maki, ježiš, dejdečko, byl přijopřemil, fakt hovno. Ježiš Maria, a ten řízek je obří. On je úplně jako mega obří. Ježiš, já teďka chcípnu. Já mám pohled z první osoby a ještě k tomu prdím, takže vidím jenom všechno zelený. Můžeš mi to vysvětlit, až ještě jsem vobr. Ježiš, já nic pidi. Nevidím. Já jsem pidi. Ne, ale moc to dlouho neužiju, což je škoda. Já jsem mega zvědavej, jestli to dneska dokážeme dát celý komplet. Jako, já si myslím, že to musí být nějak stejně strašně dlouhý, ne? Já, no není to extra dlouhý obíčko, ne? Si všichni nahoru. Vidíš, no, víš, no, docela je dlouhý obíčko, jak koukám. Je to dlouhý. Tak myslím jdem. Si, že Rizrik se tam nedostane. Sakra, teďka vidím strašně z dálky.
Ne, já jsem flash teďko, já jsem flash do hajzu, já jsem hrozně rychlej teďko. Do háje, dělej, já nestíhá se to před... Ježmáte, mám zase pohled úplně totálně z dálky, ani nevidím, ježiši. Dobrý, já už si to můžu dát teda blíž. A teďka běž, Maki, běž. Běž, Maki, běž. Já nechci být tohle velká, dobrý, to ještě je dobrá velikost. Ještě v pohodě. Ještě v pohodě, sice jsem pomalá, ale zvládnu. Ještě teďko vedle mě stej spavnula. Okay. Se vedle mě spavnula bomba, proč? Nevím, já to musím dojít, zase prosím, klavu. Dojdi tam. Ježišmarja, jak ty seš fakt úplně bobr, ještě s obří hlavou, kurňa. Teďka jsem ještě pomalá. Ne, umřel jsem. To je, ne, že ne, dost zajímavý obí... Ježišmarja, tohle obíčko by bylo strašně dobrý na Silvestra. Ježiši Kriste, to by dopadlo. Já si myslím, že nic jiného bych jsme nedělali, kdybychom měli jenom takhle v ruce to pití a vždycky, když umřete, tak prostě jenom takhle jedna. Sice nevím, jak bychom hráli, ale to by se musel dopilovat. Sranda by byla to, že v podstatě za každou smrt, kdokoliv by nějak jako umřel, tak piješ. No vždyť jo, proto říkám, že vlastně v pravý ruce bys měl myš a v levý ruce bys měl pití, nebo naopak, tak to by se v podstatě mohlo pohybovat, ale furt nemůžeš buď ovládat nohy, jakože chození, anebo, nebo kameru. Ne, že ne, teďka jasně. Mám nohy a, a měla jsem pohled z první osoby. Maki, Rizrik si usral. Hold, asi už jsem chtěla, no. Ježišmarja, musím mít zase pohled úplně totálně z dálky, já to prostě nedokážu teďka vůbec vypočítat. Kurňa, prostě to je obíčko fakt jako na pěst. Ježiš, já se přesto nemůžu dostat, jsem furt. Jsem veliká a teďka jsem rychlá. Ježíš, to vůbec k sobě nejde. To mělo být něco jednoduššího. No, já jsem teďko giant, já to zase nedám. Já jak jsem to mám se dát, slimák, když... ty vole. To nepřeskočím. Ježiši! O můj prej... bože. Prej řízek. Maki, co to je za postavu? Pro boha, proč jsem tak velkej? That was he said. A už mi začíná fakt jako vytáčet. Fakt jako vytáčet. Já nemám teďka no. Ne, pohled zase z první osoby, ježiši! Prosím, jsem... Tam, uhni Vašku, jak ty checkpoint, nevím. Ježišmarja. Sakra. Hele, ne. Víš ty co, já si fakt dávám jakože shift lock a já to prostě tady budu dávat tady skrze shift lock, protože už mi to... Ano, nemám ruce, dobrý, tak to už můžu jít rovně, tak to už je jedno. A teď mám šanci, jak nemám ty ruce, tak prosím. Ježiš, já jsem trpaslík. Tady by se asi hodilo mít shift lock. Bez rukej, ale trpaslík. Ok, dala jsem si taky shift lock. Jo, ale jsem mega rád, že už jsem konečně dej po tomhle tom, protože tyjo, to bylo tak napěst. Ale já pokračuju dál, jo, já čekat nebudu na nic, prostě jdu dál. Díky bohu, ne, už zase blindness, bože můj. Proč mám schopnost kangaroo? Skáčeš hrozně, ne? No, na šestí. Vyskoč. Tak vysoko jsem skočila. Je, yeah. Yeah, já jsem taky malej, pojď, ale budeme malej pár. Prostě, Ježíš, teďka mám první osobu. A proč máš tak dlouhý ruce? Já nevím. Jsi měla prostě do strany, úplně totálně šíleně dlouhý ruce najednou. Tady jde hlavně o rychlost. No jo, no, je, já jsem hodil, kdybych se podělal, ale to byla bomba. Ok, tady se to dá trošku ochcat, nemusíš, hlavně se nesmíte dotknout, že jo? Ale dá se to obskočit, což je jako fajn. Jo? Ano, jsem tu. O, šikula, mi zase upadly nohy, Maki. Upadly ti? Já nemám ruce. Ale moc to není vidět, protože tam jako by mám tu mikinu. Teďka nebudu mít nohy, mhm. Jo, jo. To, s tím se dobře skáče, ano. Ano, kurňa. Checkpoint mám. Dobrý, to zvládneš, Vendo. Já ti věřím, věřím. Sakra, teďka to. Nevidím. To zvládneš. Tak, teďka jdeme fakt hodně rychle a vypadá to divně. Dokonce mám i kangaroo, což ne, že ne, teďka se to hodí, protože aspoň můžu skákat teda mnohem dál. A... Já za toho kangaroo a můžu přeskakovat tyhle ty věci. Jo, paráda, mám to. Cool. Teďka jsem slimák. Super. Maki je slimák. Teďka Rizrikovi upad jeho... Ne, právě jsem se zvětšila. A já, že co mu upadlo? Jeho kápě. Kápě? Jeho to, no prostě. Koukám, mu upadly i nohy celý. Ježíš, já to mám zase daleko, jak hovado, kurňa, nic nevidím. Tak jdi, jsi pomalej. Nemůžete tady jakoby sebou procházet, což je jako na prd. Cínej pohled, prosím. A už to konečně jde, dobrý. Víš to, že nemáš jednu nohu?
Fakt, jsem neviděl. Ježíš, zase pohled bez dálky, já se to vykašlu. Maky, já to vidím jednoduše, nebudeme to celý dohrávat Ježíši, zase jsem se zvětšil. Dohrajeme to jenom po tu věž, co ty na to? Já nevím, kde je ta věž, to za první. Tamhle ta věž, ta růžová, víš? Já si myslím, že to je stage 15, já jsem chtěla říct do stage 15, což je jakoby za chvilku. A myslím si, že je to reálnější, než jakoby konec. Super. No, dobrý. Běk jako bomba. Já bombu nechci. Jsi vyprdla bombu. Ten flash byl celkem dobrý, ale zrovna, jak to říct, ten kraj nebyl až tak dobrý. Jako jak to mám dát, když jsem úplně totálně pidi. Pidi, musíš skákat sakra, teďka tam to mega daleko. Holky, běžte, jdu za váma. Už si to můžu přiblížit, skvělý. Ale je docela dost napr teda to, že v podstatě nemůžeš procházet. Já si nevidím zase. Nežili dobrý čisto nahoře, co zrovna v tu chvíli budete mít, protože aspoň můžete, jak to říct, se předtím trošku bránit, když je tam třeba ten flash. No jako v podstatě ano, no. Big ale... head, okej, okay, to je v tajku. Velkou hlavu mám zase, ráda. Nemám nohy zas. Já na to kašlu, co to je? První osoba, skvělý, tak to chcípnu, protože první osobu nežené nemám ráda. Ano. Moje nožička za to zaškobrtla a spadla na držku. Maky, myslím, že na to kašlem. Už na to nemám sílu. Ne, teďka umřu. Tak... No, já už prostě nevím, co mám dělat. Dobrý, tak Kuky je tady mrňavá, dobře, já jsem se rozsekala. Tím pádem tady to končíme, protože je to fakt těžký a je pravda, že to je úplně hrozný. Ale myslím si, že jsme se dostali až tak jako celkem daleko. A ne, že ne. Celkem je to, sakra, první osoba. Je to celkem challenge, takže to zkuste si zahrát. Protože jako nereálný to není, ale mít tu trpělivost je asi horší. To většinou člověk no to teda. Nemá. Že taky na prd. Ale myslím si, že vendovo prdění máme všichni rádi. Rizrik je opět veliký a mně se asi nejvíc líbilo, když jsem byla barevná, takže tak. Napište mi, co se vám líbilo asi z tohoto obička nejvíc, nebo jakoby ta schopnost, nebo chápeme se, co se nám tady stalo. A my si vidíme další videjka, takže se mějte rádi, yeah. Jsem chtěla říct, a ta Kuky je strašně roztomila komla obička, takže yeah. Tak. Mějte se hezky a čus. Choose.